Vítám vás u Hearthstoneu, tentokrát zase vyzkouším jenom pro zábavu Worst Pick Arenu. Tak, můžu si vybrat nejlepší a nejlepší rasu. Vezmu třeba Paladina. A teďko mojí povinností je vždycky brát nejhorší kartu z nabízených. To tady bude Holy Wrath nejspíš. Téměř jistě. No, jsou slušné karty, nejhorší asi Voodoo Doktor. Mukla je nejlepší, tam jsou taky celkem slušné karty, nejslabší bude Dread Corsair. Flying Machine suverénně nejslabší. Tady 2-1 nejslabší. Má, tohle jsou slušné karty. Tady byl asi nejslabší Hand of Protection. Se slušný karty, nejslabší bude tenhle ten, to jsem ani jsem nikdy nečet jeho jméno. Frostwolf Grant. Ten to bude Spell Damageák nejhorší. Slušný karty. Tak, jak to teďko musím udělat? Musím to udělat tak, jak se mi to nejméně hodí do balíku, co? Takže určitě nejvíc se mi hodí tady Tigr. Free drop by se mi hodil víc než 2 drop a nemám žádný secrety. To znamená, že asi horší je Mad Scientist. Jak je to s aktivací? Vajíčka. Jediný teoretický aktivaci vajíčka mám tady Holy Wrath, což by bylo katastrofální hra. Ale dá se to zahrát, takže ta Goblin Sephir je celkem OK karta. A tohleto, no já bych řekl, že nejhorší asi vajíčko, protože to mám nejmí aktivací. Ale my se zase jednou dobrý karty, to jsou fakt dobrý karty. Takže co se mi hodí nejvíc? Nejvíc by se mi hodil buď 3 drop nebo 4 drop, protože když se podíváte kolik jich máme, tak jich máme nejmíň. Takže si vezmu 1 drop, protože ten je nejhorší. Jako pro můj konkrétní balík. A to asi bude nejhorší. Jak jsme na tom s pirátama? Mám piráta, to znamená, že s Ship's Cannonem je synergie, to znamená, že ten si nesmím vzít. Takže teď je to mezi Gnomish Inventorem a Infantrym a ten je horší, podle mě. No. Tadyhle to bude další 2-1. Ha. Já mám nahoru zbraň nějakou. Nemám. To je smutný, co já... Já skončím s hromadou one dropu. Tohle je taky slušný. Amány, Clockwork Gnome. No nejhorší asi Clockwork Gnome, protože budu úplně zasekaný těma one dropama. Ha. Repetence, jo. A nicméně to má už synergii s Mad Scientistem. Cultmaster by nebyl zase tak špatný s one dropama. A Dancing Swords, jo. To je mezi repetencí a Dancing Swordama. Repetence bude celkem nic moc, ne? No, je to bude nic moc. Ha. Tak tady bude nejhorší, to je Wind Fury Harpie, protože tu zahraju a protivník mi prostě zabije. Přestože ani ten Snowbolt není dobrý. Tam bude tenhle nejhorší. Další Harpie. Ha. Téměř jistě Dragonek, co? Mám nějakou aktivaci, znovu tohle. To je všecko. Takže Dragonek se mi tam hodí nejmíň. Ale dobrý karty, sláva. Amani Berserker. Ten není úplně špatný. Hungry Dragon by se mi hodil asi nejvíc kvůli křivce. Mám nějaký rozumět se na Amani. A se tu Dancing Swordy.
Tady už jsem celkem líný. Ježišmarja, no ale je to úplně jasný, co je nejhorší. Nejhorší je tato karta, protože tu velmi často ani nemůžete zahrát. Ale, dobrý karty. Ha! Úza dobrá, tygr velmi dobrý. Ojej, ne, já jsem na něj kliknul omylem. Pardon. Tygr byl z nich podle mě nejlepší. No, už se nedá nic dělat, už se nedá nic dělat. To bude nejhorší. Hele, Unstable Ghoul bude mít negativní synergii s mýma. Ale na druhou stranu má pozitivní synergii tady jen s Dragon Eggem. No, ale má celkem slušnou negativní synergii. S jednou věcí, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou, sedmou. Ten má tolik negativní synergie, že je nejhorší. Rovnou vezmeme dvakrát. Murloc Knight je nejlepší. Který z nich je horší, co? Jako Footman, když se podíváte na One Dropy, tak to je fakt špatný. Takže si ho vezmu. No, tak je to nejhorší. Tak, tady je to mezi Eye for an Eye a Borem. Eye for an Eye může způsobit víc než jeden damage, zatímco Bor způsobí jeden damage. Zase celkem slušný karty. To je zajímavý. Seal of Light je dobrý. Takže teďko to je mezi Brewmasterem a Creeperem. Creeper je fakt dobrý, takže si vezmu se Brewmaster. Poslední karta, Holyrath je pořád špatná. Jestli jste viděli, mám pět diváků, jestli jste viděli můj předchozí run na YouTube s Worst Pickem, tak tam jsem dokonce se mi podařilo vyhrát jednu hru. A musím říct, jo, počkat, jak to, že mi... Já zkusím restartovat Hearthstone, jestli mi to deck tracker načte, abyste viděli ty karty, co jsem nabral. No a musím říct, že tentokrát to vůbec nevidím ani na jednu výhru. To je bez šance. Ještě nic. Arena. Už to má. Takže naimportovat, uložit, zobrazit. Vidíte tam všecko, vidíte. Jdeme na to. Upozorňuji, že tohle je Worst Pick Arena. To znamená, že jsem vral všechny karty, aby byly co nejhorší. Jediný, co se mi nepovedlo, je ten tygr. No, mám tam prostě jedno dobrýho tygra, kterého jsem miskliknul. Zrovna mám v ruce. A od této chvíle už můžu hrát klidně nejlíp. Takže one drop, proč by ne? Tyhle ty dvě věci tam nechci. A nemám vůbec nejmenší šanci. Mimochodem tohleto hraju na svém americkém účtu. Ahoj, KnifeCrash.cz. Tohleto hraju na svém americkém účtu. A díky za follow. Kde vůbec nehraju na žádnou kolekci, na nic, tam prostě občas, když mám náladu, tak si tam zahraju questy. A potom, když mi tam takhle přebývá go, tak můžu dát takoviny jako Worst Pick Arenu. Jinak na svém hlavním evropském účtu, tak tam hraju vlastně rozumně. Teďko jsem zrovna dneska dal na YouTube. Už to jde. Bum, bum, bum. Nic moc, co? Asi tam se na další taunt? Opla, sakra, myslel, že umře. Ha, to se nepovedlo, to se nepovedlo. Teďko jsem hrál další křídlo, ne Legacy of the Void, League of Explorers. Takže už to je na YouTube. No a už teďko nemám vůbec nejmenší šanci.
Jako skutečně kvalita těch karet je tak hrozně nízká, že to nepůjde. Jako fakt s tím balíkem nevidím ani jednu výhru. Steza a secret. Repetence. Blood and Flunder. Jsem zvedal, jak moc se chytrý. Je. Je počkat? Jo, to je, když protivník zahraje. Já myslel, že se mi vrátí do hry. Aha. S touhletou kartou má synergie ještě jeden ten, jak on se jmenuje, Unstable Ghoul. Ale s ním má synergie tady Guru Bashi. Tohle byla samozřejmě chyba od něj. On samozřejmě měl místo zahrání toho pingnout do něj. Protože teďka já mu můžu zabít toho medvěda zadarmo. No, jak já to udělám, co? Ha. To vyšlo pěkně. A on si ho pravděpodobně nastřelí a půjde do mě. Jsem za dvě kola mrtvý. A jo, dal jsem mu jeden damage, to je nějak špatný. Kdo by si to byl pomyslel, to je špatný. Zahraju jeho. Tenhle ten mi ho zabije, on sice umře, ale tenhle ten bude... Kolik? 11, 5. 11 plus 2. To všech minul, 11 plus 2 je 13, to budu mít fakt málo. Tohle to je za 5, to je za 13 damage, tak nic moc. 13 je takhle. Plus 3, 16, já jsem mrtvý. Jsem teda doufal, že to bude o něco lepší, tenhle ten worst pick, tyjo. Tady mi to hrozně zkazily ty one-dropy. Možná, že až příště budu takhle worst pickovat. Ale, nějaký quest jsem. Tak to udělám tak, že se nebudu ohlížet na mana krv. Aby to potom nedopadlo tak, že samozřejmě balík, který má samý one dropy, tak ten je samozřejmě extrémně slabý. Že jo. Ok, já si to nechám. Nemám ani zbraň. I am ready. To je fakt dobrá karta. A proti němu já nemám nic. To je zajímavý, co? Jak on to udělal? Půjde do něj. Slovo to bude 2-2, takže tohle je lepší. Ups, já se nezautošil. To nevadí.
Ano, Pezence, takže protivník zahraje, už to vím. Měl být asi obojím do mě, ne? Jemu jsou 4 damage úplně jedno, podle mě. Já si myslím, že správně pro něj bylo zaútočit do mě dvakrát. Protože pro mě ta jeho kreatura teoreticky představuje hrozbu 6 damage. Zatímco ta moje dělá jenom 4 damage. Neboli mně by se teoreticky vyplatilo tou mojí 4 trojkou zabít ho v úvozovkách 6 trojku. Ježišmarja, to je katastrofa. Ale je teoretická šance, že nám harpie přežije. Pokud mi v tomhle kole nezabije 2-2 s Tontem. Mám nějaký posilování? No co se dá dělat, že jo? Musím mu to zabít, nebo ne? Nebo ne? To je tak zoufalý. Mám tam dvě tyhle harpie, tuším, že jo? Jo, ještě mi to... Jak vy to vidíte, když já takhle ukazu na harpy, tak... Jak vy to máte šoupnutý, jo, něco? To je fakt špatný. Samson. Samson a Dalila. No já nevím, zautočím, protože tím vůbec nezískám. Kdyby to byl prýst, tak by to neutočil, ale protože není, tak na něj neutočím. Pak si s tím balíkem nevidím nejmenší šance, jak bych mohl vyhrát hru. Jedině, že bych narazil na někoho, kdo draftoval stejnou taktiku. DNB Masta. Vítej, vítej. I hunger for vengeance. Zajímavá otázka, hra se ještě Dreamhack? Ne. Nějaký. Nějaký Heroes of the Storm. Jsem mrtvý. Možná by mi zbylo pár životů, ale to fakt nemělo smysl. Co za to dostanu? Dostanu za to jeden pack. Potom nějaký traplý množství dustu, tuším. Nebo možná nějakou kartu. Jo. To bude asi něco takového, že buď za to můžu dostat komonu, nebo typu do nějakých 35 dustů, nebo nevím, jestli za to vůbec můžu získat gold, nebo ne. I will fight with honor.
Tohle by mohlo jít. Tohle toho nehraju, protože on by si mohl coinnout Hero Power a zabít mi ho. Takhle mi aspoň jednou nemůže zabít. Takže se mu například nevyplatí coinnout taky toho Defiant Ring Leader, nebo jak se jmenuje. Takový ten první 2-2 za dvě many. S kombem ještě mu s ním přijde 2-1 do hry. Tak zatím neudělal nic aktivního. Podle stolu to zatím vypadá, že mám šanci. Podle množství jeho karet v ruce si to nemyslím. Já myslím. On mě zatím neohrožuje a má 16 životů. No to je blbý, no. OK. Ježíš, pojď, vyhraj to. Co je celkem dobrý, co mi může přijít? Tiger, no. Ale ten je nefér, takže ten nedoufám, že mi přijde. Dread Corsair není úplně špatný, Dancing Sword není úplně špatný. Mad Scientist není špatný, co je Kobold Geomancer, taková 2-2, co? Ten je dobrý. Tak bude v pohodě, ten je mi úplně jedno. Ale to nechci hrát, předtím bych mu jenom zvětšil Troga. No a on mi teďko pravděpodobně 2-3 zabije 1-1, Hero Power mi zabije 2-1. Tohle tomu vyroste na 4-3. Já zahraju Harpy. On si o to oboje rozmlátí, ne, ani si o to nerozmlátí oboje, jo. V příštím kole zabije 1-1. Má ta harpě vůbec smysl? Dalo mi Hero Power na zabije 1-1, z tohle to bude. To znamená, že bude mít 8 životů, teoreticky to může chtělat tímhle. Z tohle bude 5-3 harpě mi zabije. Znamená, že se to moc nevyplatí. Asi mi nezbývá, než dělat nesmysluplné věci. Teoreticky, takový ten bor 1-1 s hejstem není špatná. Já mám totiž takový nulový value totálně. Prostě, že bych třeba něco zahrál a líznul z toho kartu, ne. Ten Tiger mi to samozřejmě může vyhrát, prostě přijde jako 5-5. A dám mu to za 5. No tak to neudělal úplně chytře, protože teďko... Jo, to k němu do balíku. Jo. OK. Samozřejmě, že mu je můžu flipnout. No, já asi tam musím zahrát dost hrozeb. To tomu něco flipnout, a to takže tohle. No, to stejně nic nezmění. Já teďko pořád čekám na to, že líznu Tigra.
Teoreticky můžu ten Holy Wrath líznout a když ho zahraju a zamířím ho na ksich, tak teoreticky můžu líznout z toho Clockwork Gianta, neboli mu to dá za 12. Pokud to náhodou nemůže cílet jenom do miniony, tím si nejsem jistý. Zahrál špatně. Tou 7-4 měl zabít jeho a tím, tohleto by vzrostlo a tím měl zabít tu 4-4. Teďko teoreticky já mu můžu dát 4 damage. To zahrál fakt špatně. Ok. Jo, hala, tak co? Draw a card, kill damage equal. To znamená, věc, co stojí 3 a více, to je fakt málo karet. Flying Machine, Dread Corsair, Tiger a Clockwork Giant. Tak se předveď. 3 a víc, jo! Já zde vyhrál, jo! Vidíte, jak to zahrál blbě? On to v minulém kole mohl zahrát tak, že by mu oboje přežilo a přitom já bych tam ten sword neměl. Jo! Ha, jedna výhra. Ježíš, to je radost, to je radost. Já to nechápu, jak to ty lidi dělají. A to jsem ani nezneužil toho tygra. To kdybych zneužil tygra, tak si řeknu OK, aha, je to trošku nefér, ale takhle jsem ho vůbec nelíznul. To znamená, že on to vůbec neovlivnil. Ježíš, to je dobrý. Uther versus Rexa. Let the hunt begin. I will fight with honor. Tak správně bych si tygra měl nechat. Takže si ho nechám. Je to trošku nefér, ale teďko už jsem tu jednu svoji výhru férově uhrál. Stuff. Nic nezahrál? Teďko jsem mu dokonce znemožnil zahrát nějaký věci. Schválně, co je za dvě many s Battlecryem? Teďko takovej ten novej Jewel Scarab, ten má Battlecry. Ještě něco, tak za 3 many. Je takový ten Joustas také Battlecry, co? Ale máme ho stejně zabije, co? Takže na to kašlu a pomůl ksichto. Pokud si ho buffne, no tak mi ho zabije a budu mít problém. Pokud mi ho nezabije, tak na něj můžu dát v příštím kole Divine Shield a furt můžu utočit. Dvě damage? Co bude tohle? Co to může být? Power shot, aha. OK. Já na to kašlu a budu do ksichtu. V příštím kole můžu zahrát tygra, v dalším kole na ní můžu dát Hand of Protection. Něco mu vyřídit. Jež, to je špatný, co jako mám udělat s 2-7. Extrémně špatný. Ještě navíc může za 5 něco zahrát.
právě na to mám ten Hand of Protection, anebo to můžeme udělat takhle. Mamma mia, porca canale grande. A může jít obojem do té 5-5, přežije mu tam 3-1. A nebo takhle, přežije mu tam 3-1. Že to má muklu. Jsem asi prohrál. Kdybych měl 8 man, tak jsem schopný oba dva zabít. Nemám. Předpokládám, že mi je zabije správně. Tedy 2-1, 3-2. A jo, vlastně ještě jinak. On si může dát hero power, až si je zvětší. Tohle to je prostě ultra karta do areny. Tyjo, to je odvážné. Měl tam toho muklu strašně volného. To jsou takový krásný komba. Lízne kartu. Asi. Kora komu byla solo, jo? Pěkně. Plus jedna, ještě čtyřka, že mi jde do hlavy. Jeee, proč to nemohl být? A Doomsayer. A už jsem mrtvý. Kolik je to toto? 9, to je 13, jsem mrtvý. Tak jo. Zázrakama. Strašně špatných nepřátel se mi podařilo uhrát jednu hru. S worst pick balíkem. Absolutně nechápu, jak je to možný. Schválně, co za to dostaneme. Ještě mám pořád 225 goldů? Jak je to možný? Ale také možný dostat gold. 255 se v balíku, co je v balíku. Pink. Jedno rare. Zlatá komora. Jo. Tak zase po dlouhý době jsem udělal tuhle tu ptákovinu. Tak se s váma loučím. A uvidíme se zase někdy příště na streamu, asi zase u Hearthstoneu a na YouTube asi zase někdy budu nahrávat ano 2070. Tak se uvidíme příště.